vaše magnificence, excelence, spectabiles, honorabiles, profesores et doctores, sorores et fratres, cives akademici, kolegové a kolegyně, vážení přítomní. Zahajuji dnešní slavnostní shromáždění akademické obce Univerzity Karlovy, kterým si připomínáme to, že 7. dubna roku 1348 založil tehdy římský a český král Karel IV. V Praze po vzoru univerzit v Boloni a v Paříži vysoké učení. Jak je to explicitně zmíněno v zakládací listině, z které si zde dovolím ocitovat úvodních pasáž. Karel z boží milosti, římský král, vždy rozmnožitel říše a český král. Na věčnou té věci paměť mezi tužbami našeho srdce a tím, co naší královskou mysl svou tíhou stále zaneprazdňuje, její zřetel, starost a pozornost se stále obrací k tomu, aby naše české království jež nad ostatními důstojenstvím a državy, ať dědičně, ať šťastně získané, obzvláštní náklonností naši mysli milujeme a o jeho poznesení vší možnou horlivostí se staráme a o jeho čest a blaho vším svým snažením usilujeme, aby tak, jako se řízením božím raduje z přirozené hojnosti zemských plodin, podle příkazu naší prozíravosti a naším přičiněním za našich časů bylo ozdobeno množstvím učených mužů. Je mi velkou ctí, že mohu v dnešní památný den uvítat ve starobylém Karolínu vzácné hosty. Pana magistra Radka Vondráčka, předsedu Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Paní magistru Miluši Horskou, místopředsedkyni Senátu Parlamentu České republiky. Pana Jiřího Oberfalzera, místopředsedu Senátu Parlamentu České republiky. Dále pak pana RNDR profesora Václava Hampla, doktora věd, předsedu výboru pro záležitosti Evropské unie Senátu Parlamentu České republiky a paní profesorku MUDr. Věru Adámkovou, kandidátku věd, předsedkyni výboru pro zdravotnictví Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Srdečně vítám členy diplomatického sboru, zejména pak pana apoštolského nuncia, senátory a poslance parlamentu České republiky. Konečně vítám představitelé církví, státních a společenských orgánů, zástupců ministerstev, rektorky a rektory českých a slovenských vysokých škol, členy univerzitní správní rady, jakož i zástupce akademické obce Univerzity Karlovy a všechny další milé hosty, kteří přijali naše pozvání. V letošním roce si připomínáme několik významných výročí, které se bezprostředně dotýkají naší univerzity, která si tolik váží univerzitních svobod, které byly dány vysokým učením v Evropě již císařem Fridrichem Barbarózou. V roce 1939 zemřel při protestech proti nacistické zvůli student medicíny na naší univerzitě Jan Opletal. A o 30 let později se sebe obětoval na protest proti počínající komunistické normalizaci student filozofické fakulty Jan Palach. Jedno výročí je však radostné, neboť 17. listopadu uplyne 30 let, kdy komunistická policie brutálně zasáhla proti studentům na Národní třídě a tím byla započata demolice komunistického režimu, jež vyvrcholila zvolením Václava Havla prezidentem, také od této šťastné volby nás dělí již 30 let. Z uvedených událostí lze dovodit to, že platí starokřesťanská skutečnost,
že krev mučedníků je semněm naděje. Ještě jedno výročí bych však rád připomněl. Letos uplyne 600 let od smrti římského a českého krále Václava IV., jenž historické prostory Karolína, v níž se odehrává i toto shromáždění, kdy si paláce Johlina Rotleva univerzitě věnoval, budíš mu za to vzdán dík. Prosím nyní rektora naší Alma Matris, jeho magnificenci, profesora MDr. Tomáše Zimu, o slavnostní projev. Vážený pane předsedo Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, eminence, excelence, magnificence, spektábiles, honorábiles, kolegyně a kolegové, studentky a studenti, vzácní hosté. Je pro mě velkým potěšením, že vás dnes mohu přivítat ve velké aule staroslavného Karolína, abychom si v těchto prostorách připomněli společně již 671. výročí založení naší univerzity českým králem a římským císařem Karlem IV. V dubnu roku 1348. Naše vysoké učení má za sebou velmi dlouhou historii. Tradice těchto více než 670 let je neobyčejně inspirující, pokud jde o minulost, ale také mimořádně zavazující, pokud jde o nás do budoucna. Při této příležitosti bych rád zdůraznil, že naše Alma Mater pokládá zcela v duchu odkazu svého zakladatele a zároveň v plném souladu s moderními trendy fungování vysokých škol za klíčové principy jak svobodu bádání a vzdělávací činnosti, tak zachování své vnitřní integrity, autonomie a nezávislosti. Nesmírně významné jsou pro nás též silné akademické svobody, samospráva a záruka těchto svobod. Často mám pocit, že v dnešní době jsou tyto zásady a tato pravidla nezřídka nepsaná, snad ještě důležitější než kdykoliv dříve. Univerzita Karlovy instituce již v historii měla a i nyní má řadu vynikajících osobností, které vytváří akademické prostředí a šíří její dobré jméno. V souvislosti s dnešní dobou mě napadají dvě jména, jež navíc mají navzdory staletím, která je od sebe dělí, mnoho společného. Mistr Jan Hus a Jan Palach. Oba jsou dokladem toho, že univerzity byly již v minulosti, nejen místy svobodného bádání a výuky, ale i baštami svobody a svobodného vyjadřování se k aktuálním otázkám doby. Stejně jako Jan Hus před více než 600 lety, měli bychom i my mít nyní odvahu mluvit otevřeně o palčivých problémech naší země, našeho světa, ve kterém žijeme. Hledání těch správných slov a zaujímání jasných postojů musí patřit k našim klíčovým povinnostem, tak jako věda a pedagogická činnost. Jan Palach, jehož sebou upálení jsme si poměrně nedávno připomněli, byl rovněž člověk, jehož nenechala aktuální politická situace v zemi lhostejným a jež pro vyburcování společnosti z letargie neváhal obětovat to nejcennější vlastní život. Jan Hus i Jan Palach jsou příklady osobností, pro něž bylo zcela zásadní žít život v pravdě a říkat za všech okolností pravdu. Pro oba dva toto bylo nezbytnou podmínkou k tomu, aby si zachovali svoji integritu. Máme-li dostát své odpovědnosti vůči naší univerzitě i vůči naší společnosti, nemohou nás nechávat problémy naší doby lhostejnými. Doba, ve které žijeme, je velmi složitá. Na řadě míst světa vzdálených i blízkých se válčí, vrcholí překotná globalizace, která přispívá k dalšímu zostření tak velkých rozdílů mezi bohatými a chudými zeměmi světa i mezi jednotlivci. Západní společnosti, součástí jsme i my, je v posledních letech hluboce rozdělená. Lidé se utápí ve změti informací, jež není snadné a pro nikoho si je ověřovat. Do myslí mnoha z nich se z různých důvodů vkrádají nejistota a beznaděj. Tyto pocity jsou dány sílícím přesvědčením, že o ně politické elity, často paralyzované přebujelou administrativou, svázané politickou korektností a neschopností řešit efektivně závažné problémy, ztratili zájem. Dokonce i v tradičních demokraticích získávají tak stále více na síle
anebo dokonce i vyhrávají volby populisté a propagátory snadných, nezřídka silových řešení, což může být do budoucna nebezpečné. Mnohé z toho, o čem jsem před chvílí hovořil, platí pro Českou republiku. Řada z nás cítí, že i v naší společnosti takřka hmatatelně narůstá nespokojenost, arogance, agresivita. Třeba, že se nám žije ve srovnání s velkými části světa dobře, podle některých ekonomů dokonce tak dobře, jako nikdy předtím. Nesmíme proto za žádných okolností propadat skepsi a pesimismu. Buďme slušní, ohleduplní, tolerantní a snažme se o to každý podle svých možností a schopností dělat vše proto, aby současná situace se nezhoršovala, ale naopak zlepšila. Buďme společensky politicky aktivní, nenechme se vléci událostmi, ale snažme se pozitivně ovlivňovat. Jednou z možností, jak tak činit, je účast ve volbách. Ty nejbližší, které nás čekají, jsou květnové volby do Evropského parlamentu. Tyto volby nejen v České republice, ale i v mnoha dalších zemích Unie se těší vůbec nejmenšímu zájmu voličů. Již od prvních přímých voleb do Europarlamentu v roce 1979 se jich účastní čím dál méně občanů. Jedna z takzvaných forem demokratického deficitu proto stále narůstá. Tento fakt je do jisté míry nepochopitelný. Čím větší nespokojenost lidí s fungováním Evropské unie projevují, tím méně touží potom její fungování ovlivnit. Právě přitom v těchto volbách máme možnost přispět ke složení Štrasburského parlamentu a ve svých důsledcích Evropské komise, tedy k tomu, jak Evropská unie bude fungovat. Evropská unie to není něco vzdáleného, odličtěného a nedosažitelného. Není to ani náš nepřítel, ba naopak. Za mnoho dobrého vděčíme právě jí. Evropská unie, to je například možnost najít si práci a pracovat v zahraničí bez složitých administrativních překážek, možnost platit nejen pro podnikatele, ale pro nás, pro všechny, jednou univerzální dnes etablovanou měnou eurem, možnost studovat a bádat na prestižních univerzitách a získávat tak neocenitelné studijní i životní zkušenosti, možnost cestovat v rámci schengenského prostoru bez jakýchkoliv omezujících pohraničních kontrol, možnost být součástí většího celku, než jakým je Česká republika, s čím souvisí větší míra odpovědnosti za svět, ve kterém žijeme. Evropská unie, ale to jsou také hodnoty, na nich stojí celá naše moderní civilizace. Antické a raně křesťanské dědictví, stejně jako duchovní materiální odkaz času středověku, renesance a baroka, a zejména zásady a hodnoty evropského osvícenství, racionalismus, humanismus, rovno všech lidí před zákonem, rovnost obou pohlaví, oddělení výkonodárné, zákonodárné a soudní moci, nedotknutelnost soukromého majetku, svoboda víry a vyznání, oddělení církve od státu, svoboda vědeckého bádání a mohl bych pokračovat. Tedy to, co tvoří pevné základy dnešní občanské společnosti, demokracie a pokroku. Základy, bez nich si dnešní uspořádání větší veřejných ani nedokážeme představit. Současně je třeba ale říci, že Evropská unie není ideální, dokonalou institucí vůči níž bychom neměli a nemohli se kriticky vyjadřovat, máme-li pocit, že v něčem nefunguje. Evropská unie nám mnohé dala a dává, lecos nám přirozeně i bere. Česká republika je jinou zemí, než jakou byla před vstupem do unie. V řadě ohledů se musíme přizpůsobit unijním zákonům a pravidlům, ať se nám to líbí nebo ne. Francouzští a němečtí politici, prezident Emmanuel Macron a kancléřka Angela Merkelová před námi již nějaký čas rýsují vizi evropského superstátu, přičemž národní stát pokládají zjevně za cosi, co by mohlo skončit propadliště dějin. Právě to je jedna z klíčových otázek, na kterou musíme najít odpověď. Je opravdu nevyhnutelné, aby se naše země rozplynula ve velké evropské říši? Není to pouze jedna z variant možného vývoje? Není národní stát z mnoha důvodů i nadále životaschopný organismus? To je jen jeden z mnoha příkladů, které je třeba řešit, na nich je třeba ukázat a podílet se na řešení těchto závažných dilemat. Ale nebojíme se toho. Nebojíme se, třeba jsme rozlohou a počtem obyvatel v Evropě středním státem, oponovat někdy i těm velkým, pokud jsme si jisti, že nekonají rozumně, nebo nejsme si jisti jejich motivacemi a cíly. Evropská unie není bezvýhradným altruistickým dobrodincem, ale ani, a to už vůbec ne, diktátorem, jak tvrdí její zavilí odpůrci. Je taková, jaká
jakou si sami vytváříme. Čím větší zájem o dění v Unii projevíme, tím aktivnější v evropském společenství budeme, tím lépe se nám v něm bude žít a je to tedy především na nás samotných. Co musíme nepochybně v rámci Evropské unie hájit, je nezastupitelná role univerzit. Zavazuje nás k tomu tradice. V evropských univerzalistických říších středověku univerzitas byla součástí mocenského tré. Universitas sacre docium a imperium. Stejně jako hodnoty kultury antické, židovské a křesťanské, které jsou v evropském prostředí vlastní, tak také univerzity patří k tomu nejcennějšímu, co evropská civilizace lidstvu přinesla. Historie Univerzity Karlovy je toho živým důkazem, je v tom ale také závazek pro budoucnost. Byly to univerzity, kde docházelo k svobodné diskusi nad problémy, které lidstvo tíží. Právě onen svobodný dialog je nesmírně důležitý. Nesmíme se nechat zastrašit některými dnešními trendy, kdy pod nálepkou falešné korektnosti jsou některá témata tabuizována a další hypertroficky zdůrazňována, postrádejíc někdy oporu nejen ve vědeckém poznání, ale často i ve zdravém rozumu. Jak je uvedeno v zakládací listině naší Alma Matris, zveme k prostřenému stolu lidi moudré, svobodné ve svém myšlení a uvažování, přejících to samé druhým. Odkaz moudrého krále Karla, jehož nazval v pohřební řeči slavný pařížský scholár Vortěch Raňkův moudrým Šalamounem, nás k tomu zavazuje. Vážené dámy, vážení pánové, Univerzita Karlova je živoucím organismem, jež se snaží dýchat s duchem doby ve prospěch naší společnosti a naší země. Budeme-li projevovat živý zájem o veřejné záležitosti, budeme bezezbytku naplňovat odkaz zaklede naší Alma Mater, českého krále a římského císaře Karla IV., aby se jím založené vysoké učení vyrovnalo předním západoevropským univerzitám tehdejší doby, nejen co do míry moudrosti a vzdělanosti, ale i co do schopnosti ovlivňovat bližší i vzdálenější svět, porozumět jeho chodu a přispět k tomu, aby byl lepší. Quod bonum, felix faustum, fortunatumque eveniat. Děkuji jeho magnificenci za jeho moudrá a proevropská slova, která bych dovodil slovy papežské listiny Klimenta VI. Z 26. ledna roku 1347, jejíž druhý originál univerzita v minulém roce získala. V této listině papež Kliment VI., pařížský vychovatel mladého Karla IV., dává svůj souhlas se založením univerzity v Praze. Cituji, božská spravedlnost obdařila ono království množstvím lidu i dostatkem všech věcí. Jsme pohnuti vřelým přáním, aby bylo oplodněno i úrodou vzdělání. A tak, jako se v něm jsou doly na zlato a stříbro, aby se rovněž stalo dolem významných věd, vynikajícím mužem znamenitě zralostí úsudku, oděné rouchicností a vzdělané v rozmanitých oborech. Jak zaznělo ze slov pana rektora, takovým dolem, z něhož usilovnou prací jsou vynášeny poklady kovů rozličných facet, se snaží být také Univerzita Karlova. Nyní zazní staročeský chorál Jezu Kriste, štědrý kněže, jež je svědectvím víry v toho, kdo dává tomuto světu svůj harmonický řád a smysl a jen svou obětí dal příklad lidem jdoucím v pravdě, jako byli Jan Opletal či Jan Palach. Chorál uslyšíme v podání sboru Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy pod vedením doktora Marka Maláška.
Děkuji sboru Pedagogické fakulty za krásný hudební vstup. A nyní bych chtěl uvést váženého hosta. Naše pozvání připojit se k dnešnímu slavnostnímu programu přijal pan profesor Pierre Alain, emeritní děkan a profesor Fakulty ekonomických a sociálních věd Univerzity v Ženevě a vědecký pracovník na Kalifornské univerzitě v Berkeley. Srdečně mezi námi pana profesora vítám a prosím, aby přednesl přednášku na téma Česká republika 30, závorce 15, let v uvozovkách zpět v Evropě. Vážený pane rektore, spectabiles, honorabiles, drahé kolegyni a milí kolegové, dámy a pánové. Je pro mě velkou ctí a chci poděkovat za tuto možnost promluvit ve Staroslavském Karolinu při příležitosti oslav tohoto impozantního výročí ze 14. století. Oba moje rodiče tu chtěli studovat, ale nemohli. Proč? To vám povím později. Císař svaté říše římské Karel IV. Založil v Praze toto studium generále, včetně fakulty svobodných umění, s cílem upevňovat hodnoty, které bychom mohli označit za evropské. V zakladací listině panovník prohlásil, že, cituji, doktoři, mistři a žáky chceme zachovat pro zvláštní ochranou a záštitou, pevnou záruku dávající ze všechna privilegia, výsady a svobody všem a jednomu každému, kdo by sem chtěl přijít, laskavě udělíme. Předpokládám, že tato záruka se vztahuje také na mě a na téma mé přednášky. Univerzity jsou nejstarší liberální instituci, která se nám dochovala ze středověku. Pan rektor nám to překrásně cítil před pár minut. A musíme si všichni uvědomit, tady v sálu, a já myslím, že si to uvědomíme. Státy vzniknou a zemřou. Univerzity přežijou. Stačí se ostatně podívat na to, jak jsme dnes oblečeni. Určitě nesledujeme poslední módu. Před 30 lety v Československu proběhla sametová revoluce pod výmluvným heslem zpátky do Evropy. Směr cesty byl tedy jasný. Přijali jsme hodnoty, které si země západní Evropy mohly zvolit už po druhé světové válce. Pro někteří, zejména v kulturní oblasti, bylo cílem dohnat Evropa. A ubělo pouhých 15 let a cíle na konci této cesty bylo dosaženo. Česká republika se stala členem nikoli jakéší moderní svaté říše římské, ale Evropské unie. To znamenalo mimo jiné vytvořit takové instituce a přijmout takové postupy, které byly nezbytné pro výstup do klubu a přijetí jeho hodnot. Unie je založena na hodnotách úcty k lidské důstojnosti, svobody, demokracie, rovnosti, právního státu a dodržování lidských práv. V
včetně práv příslušníků menšin. V jistém ohledu byla tato cesta stanovena již dávno. Dovolte mi citovat z důležitého dopisu Františka Palackého z roku 1848, adresovaného francouzskému sněmu. Posláním bylo navrhnout demokratickou ústavu pro Německo, které by zahrnulo i historické české zemi, což bylo pro Palackého důvodem k odmítnutí pozvání k účasti na tomto sněmu. Jsem Čech, rodu slovanského, i se vším tím nemohným, co mám i co mohu, odal jsem se zcela i navždy ve službě svému národu. Palacký pak formuluje, cituji, základní totiž pravidlo, aby všecky pod žeslem jeho sjednocené národnosti i všecká význaní víry požívali ve spolek úplně rovnosti práva i vážnosti, malý svázek, který spojuje více rozčinných národů v jeden politický celek, býti pevný a trvanlivý, nesmí žádný národ míti příčiny obaváti se, že tímto spojením přijde o některý z nejdražších státků svých. Palacký předpokládal spojení čeství a evropánství jako podmínky k dosažení národní nezávislosti. Zatímco republikánské revoluce roku 1848 skončily neúspěchem, touha národů bez vlastních národních států po demokracii, svobodě a nezávislosti zůstávala stále živou. Česká společnost se rozvíjela ekonomicky, kulturně, pomyslíme jen na Bedřicha Smetanu, Antonína Dvořáka i Leoše Janáčka, i politicky a vytvořila národ srovnovatelnými s ostatními evropskými národy založený na klasických liberálních hodnotách, které vyznaval též Tomáš Garrigue Masaryk, který připral Palackého smířlivý a pokojný přístup. Dovolte mi nyní, abych se poněkud vrátil v čase k velikánu liberalismu, Immanuelu Kantovi. Jeho esej ke věčnému míru z roku 1795 má dodnes co říci. Název zní poněkud utopický, ale realizace by zřejmě vyžadovala anděli. Kant umí být přesvědčivý, když tvrdí, že i ďáblové pocítí potřebu žít v míru. Jak se k tomu ale dobrat? Klíčem k úspěchu je sebevědomí. A či liberální instituce? Republika na národní úrovni. To je politický liberalismus. Dnes mluvíme o demokracii. Federace svobodných států na úrovni mezinárodní. Dnes mluvíme o Evropské unii. Univerzální otevřenost, požadavek kosmopolitní, to znamená co? To znamená komerční liberalismus. K této analýze humanista Kant nepotřebuje morálku. Jak píše, člověk není morálně dobrým člověkem, je přesto nucen být dobrým občanem. Právě díky těm liberální instituci. Proto Kant dál píše, problém není neřešitelný,
dokonce i ve společnosti, která se skládá z demonů, za předpokladu, že jsou schopní chápání a porozumění. Kant to používá dřívější premisu racionalisty Bernarda de Mandeville, soukromé nežešti, veřejně blaho, který je klíčem ekonomického myšlení od dob Adama Smitha. Kantův intelektuální konstrukt je ideální a protože je providitelný, stává se realistické. Také si to Kant přál a analyzoval. Či liberální instituce vysvětlují, proč po druhé světové válce nebyla žádné další války mezi evropskými demokraciemi. Kdo by si to byl ještě v roce 1945 pomyslel? Kdo? Kantová teorie má bohužel jeden velký nedostatek. I démoni totiž musí mít schopnost chápání a porozumění. Jinak nefunguje. Je však člověk vždy racionální? Není politika domenou iracionality, silných vášní a blažnovství? Nežijeme v dobách plných populistických podnikatelů, kteří jsou na výsost úspěšní v rozmíchávání vášní a vedou lidi k odmítání fakt a k upřednostňování jednoduchých řešení složitých společenských a politických problémů? Ovšem, že ano. Politika je však také sférou budování institucí a všechna naděje není dosud zatracená. Hlavním omezujícím faktorem těchto nežádujících tendencí je navíc mezinárodní politika. Mezinárodní politika. V nebezpečí může lidská mysl začít fungovat překvapivě racionálně a zaměřit se především na přežití. V této souvislosti mi dovolte vrátit se k Palackého dopisu. Víte, že na jihovýchodní straně Evropy podél hranic říše ruské přebývá národové mnozí původem, jazykem, jejím námi a mravem znamenitě rozdílní. Z nich ničto žádný sám o sobě není dosti mocen, aby přemocného sousedu svému na východě odporovatý mohl s prospěchem pro vše budoucí časy. Toto mohou jen tehdáž, když je svázek úzký a pevný, bude spojovatý všecky v jedno. Jinými slovy, je třeba nastolit rovnováhu mocenské politice. Takový požadavek je plně legitimní. Evropské bezpečnostní struktury by se měly začít orientovat na předkonání nových výzev. Ne vždy ovšem máme příležitost sami si vybrat, jak se zachovat a jak postupovat. V roce 1918 zahrnoval politický prevedelný konstrukt samostatného Československa nejen Češi a Slováky, ale taky značnou německou menšinu s řadou dalších minorit. Německo se stalo skutečným problémem, když se vydalo na populistickou nacistickou dráhu. Všichni známe tragický příběh Mnichova a následně okupace v březnu 1939. Francie
a Británie se rozhodli pro politiku appeasementu, čímž ukázali nedostatečně porozumění Kant s té situaci. První světová válka napomohla vzniku nového nezávislého státu. Ale následky druhé světové války umožnili znovu zrození ruského impéria ve sovětském kabátě. A byl to právě a pouze jeho opětovný zánik před 30 lety, který umožnil kivadlu dějin se pohnout opět směrem na západ, vstříc Evropě. Vstup do vojenské aliance NATO v roce 1999 byl tedy nezbytným institucionálním posunem zpět k zakotvení v euroatlantickém spojenectví. Dnes, dámy a pánové, je NATO 70. Biblický stáří, píše dnes Frankfurter Allgemeine Zeitung. Člověk nemusí být nutně marxistou, aby si uvědomil, že myšlenky a ideologie mimo jiné vyrůstovají z mocenských vztahů. Evropa a my Češi opět stojíme na křižovatce. Nikoli pouze vnitřní, vyvěrající ze znepokojivého posunu směrem k populismu v mnohých evropských zemích, ale i vnější. Evropa se opět stále více ocitá v průsečíku vlivových aktivit velmoci. Rusko je stále blíž. Spojené státy jsou nyní ve vztahu ke svým spojencům v NATO poněkud rozporuplně. A do toho všeho se začíná tlačit Čína. Takové jsou výzvy naší generace a generace našich dětí. Ty stály i před generacemi našich rodičů a prarodičů. Zmínil jsem se na počátku, že oba moji rodiče chtěli studovat na této slavné univerzitě, pane rektor. Ale nebylo jim to přáno. Politika velmoci jim v tom zabránila. Utvářela a přetvářela životy mnohých. Mé rodiče nevyjímaje. Můj otec byl 23-letý důstojník dělostřelectva, když slyšel německé oddíly pochodovat Plzni. Vrátil se domů do dvora Králové nad Labem, kde jeho otec, můj dědeček, ležel na nemocném lůžku, ze kterého už do posledního dne svého života nevstal. Můj otec tedy přezval rodinný podnik, potravinářskou firmu, která vyráběla kromě jiného proslavené šumáky, které tehdy děti z rozkoši lízali. A já vidím, že někteří z vás tady si na to můžou pamatovat. Dedeček, který na svou službu v rakouské armádě za první světové války vzpomínal s odporem a po válce si změnil své německé znějící jméno, si byl po celou dobu druhé světové války jist, že Německo nemá šanci proti spojencům uspět. Zemřel v červnu 1945. Kdyby mě dnes mohla slyšet moje maminka, dmula by se hrdosti. Vynikající studentka, která v roce 1941 absolvovala, promiňte,
vynikající studentka, která v roce 1941 absolvovala s vyznamenáním gymnázium ve Dvoře Králové, chtěla studovat psychologii na Univerzitě Karlově. Místo toho nastoupila do pražské pobočky firmy Siemens. Moje rodiče se vzali hned po válce, pár kroků odtud, a otec si univerzitě vydržoval studenta, aby se mohl sám jeho prostřednictvím učit. Sám se stát studentem nemohl, protože v té době už byl úspěšným průmyslíkem. Když proběhl komunistický převrat, můj otec se rozhodl okamžitě odejít. V noci za 29. února 1948 přešli mi rodiče ze Slovenska rakouskou hranici a posléze ve hlubokém sněhu a posléze získali status uprchlíků ve Švýcarsku. A opět do jejich životu zasahla vyšší politická moc. Když vypukla první berlínská krize, v obavách o svůj život se uchýlili za Středozemní moře do Casablanky, kde jejich jediný dítě se narodilo. A poté, co Maroko získalo nezávislost, jsme se s rodiči netrvalo vrátili do Švýcarska. Dovolte mi ještě několik slov na závěr. Příští měsíc v zemích Evropské unie proběhnou volby do Evropského parlamentu. Ve Švýcarsku nemůžeme pro Evropský parlament volit, jak víte. Účast českých voličů v těchto volbách byla v minulosti velmi nízká. A to i ve srovnání s nevysokým celoevropským průměrem. Povede nyní zvýšená aktivita euroskeptických stran k vyšší míře účasti? Kolik Čechů si přeje Chexit? Jak tyto volby poznamená Brexit? Mnozí čeští volíci budou spíše hlasovat především s ohledem na domácí problémy, než na ty evropské. Člověk by však neměl zapomínat na širší historickou perspektivu. Kant, Palácký a Masaryk by pravděpodobně byli takovou nízkou účastí ve volbách překvapení a nešťastní. Na druhou stranu by zřejmě byli proti spojeným státům evropským a spíše by upřednostňovali současnou Evropskou unii jako spolek svobodných národních států, jako Kant potom už před víc než 20 lety mluvil, kde je primární identifikace s národem, nikoli Bruselem. Jsou aktuální hrozby ze strany velkých mocností Ruska a Číny a americká nezúčastněná politická nezasahování dostatečně zřejmě všem v Evropě, aby pochopili jejich nebezpečí? Mandevillův maxim, soukromé nežeští veřejně bráho, a Kantův intelektuální konstrukt by nás měli povzbudit k tomu, abychom posílili evropské instituce právě tímto vynalezevaným způsobem. Evropa a s ní taky Československo byla z centru světových událostí 20. století. To je pravděpodobně v 21. století změní, jak už můžeme pozorovat na jeho počátku.
Evropa však stále zůstává liberálním centrem tohoto světa, ukotvená v jeho základních hodnotách lidskosti a svobody. Jsou to právě tyto hodnoty, které umožňují velké univerzitě, kterou císař Karel před 671 lety založil, růst a vzkvětat. Díky za pozornost, z níž ještě popřáli sluchu mým uvahám. A císaři Karlovi za jeho zvláštní ochranu a záštitu. Děkuji. Děkuji panu profesorovi za to, že nás občerstvil nejen z prostřeného stolu vědění, ale také z prostřeného stolu lidskosti a lásky k rodičům, parafrazujíc tak slova zakládací listiny naší Alma Matris. I u nás máme takové kantovské démony, ale poněkud spíše směšné než mocné. A ty jsou tady všude. Moudrá slova pana profesora jenom dotvrzují, že vždy, když naše země byla součástí společenství evropských národů, pevně založených na antických židovských a křesťanských kořenech, tak v ní zkvétalo hospodářství a kultura. Internacionalita je zakotvena také v zakládací listině naší univerzity. Cituji, nýbrž, aby za svou slávou považovali, že mohou jiné z ciziny k sobě zvát a účastně je činit té lahodné vůně a tak velikého vděku. Je pro naši univerzitu velkou ctí, že pan profesor působí také jako hostující profesor na Institutu mezinárodních studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a v tomto letním semestru bude mít velice zajímavý seminář na téma International Ethic Between Hypocrisy, Collective Arrogance and Dirty Hands. Oceňovat moudré a statečné ženy a muže za jejich práci ve prospěch naší Alma Matris patří dnes k dobré tradici při shromáždění akademické obce konané na paměť v založení naší univerzity. Uveďme tato ocenění slovy moralit Karla IV., kdo hledá moudrost, aniž by četl, a lopotil se ve snaze jí získat, nejedná správně. Kdo se domnívá, že už jí má, jen trochu nedokonalou neví nic. Jak by se mohly rovnat činy těch, kdo se snaží dosáhnout věcí užitečných, a činy těch, kdo pouze touží dosáhnout úkonů plných rozkoše? Jinými slovy, žádným způsobem se nemohou rovnat. Jak dobré a užitečné je činit dobře těm, kteří si to zaslouží. Dovolte mi, abych vás nyní seznámil s rozhodnutím jeho magnificence pana rektora udělit na dnešním zasedání cenu Miroslava Petruska za prezentaci, která se uděluje za pozitivní počin, který má významný dopad na vytváření obrazu vnímání Univerzity Karlovy v široké veřejnosti. Komise navrhla rektorovi Univerzity Karlovy udělit tuto cenu za rok 2018 dvěma týmům. Prvním oceněným týmem je studentský projekt Medicina ulici. Projekt Medicina ulici sdružuje studenty lékařských fakult Univerzity Karlovy, které spojuje zájem o problematiku bezdomovectví a poskytování zdravotní péče lidem v nouzi. Svými aktivitami přispívají k naplnění vize, že studenti, co by budoucí zdravotníci, mohou sehrát
výjimečnou roli prostředníků mezi profesionálními poskytovateli zdravotní péče a lidmi bez domova, jim se běžně dostupné zdravotní péče výrazně nedostává. Naplňují tak poslání medicíny na Karlově univerzitě jako svobodné a dobročinné činnosti ve prospěch potřebných. Oceněnými jsou Anna Ouřadová z 3. lékařské fakulty, Ruth Habartová z 3. lékařské fakulty, Václav Melenovský z 3. lékařské fakulty, ten je bohužel nepřítomen, David Vavryš z 3. lékařské fakulty a Marek Havrda z 1. lékařské fakulty. Prosím přítomné členy týmu, aby předstoupili k převzetí ceny. Rok 2018 byl spjat celou řadou historických výročí celostátního významu. Pro připomínku těchto významných událostí a 670. výročí založení Univerzity Karlovy byla uspořádána výstava Univerzita a republika 100 let, 100 předmětů, 100 příběhů. Výstava byla zaměřena na známé i méně známé příběhy z dějin vědy a vzdělání, politiky, ale i každodennosti. Stovku vystavených exponátů spojoval vztah k nejstarší české vysoké škole a k českému státu. Koncepčně výborně zapadala do celkového propracovaného rámce obou výročí a vzbudila velký ohlas odborné i laické veřejnosti, které přiblížila úzký vztah, který se od vzniku Československé republiky utvářel mezi univerzitním prostředím a českou společností. Cenu Miroslava Petruska obdrží kolektiv autorů a spolupracovníků výstavy. Cenu za kolektiv převezmou pan magistr Jakub Jareš, PhD, pan inženýr architekt magistr Jan Klempíř a pan magistr Jáchym Šerých, za kterého ocenění převezme jeho kolegyně. Prosím nyní oceněné, aby přistoupili k převzetí ceny. Cena Bedřicha Hrozného za tvůrčí počin je udělována za významný a originální příspěvek, například odbornou, časopiseckou nebo knižní publikaci, umělecké dílo, pořádání výstavy nebo realizovaný patent. Cenu obdrží pan docent MUDr. Ondřej Hrušák, PhD, který navrhl, vedl, vyhodnotil
a publikoval rozsáhlou celosvětovou studii, která se zabývala prognózou dětí se vzácným typem akutní leukémie s nejasným liniovým původem. Tato studie retrospektivně zhodnotila léčebné výsledky u více než 200 dětí a na základě tohoto vyhodnocení docent Rušák navrhl léčebnou strategii, přijatou v současné době po celém světě. V tomto ohledu se jedná o zcela mimořádný počin v kontextu českého klinického výzkumu. Prosím nyní pana docenta, aby přistoupil k převzetí ceny. Cenu Bedřicha Hrozného dále obdrží tvůrčí tým z katedry buněčné biologie Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy za deklaraci a definici nové kategorie protinádorových léčiv a návrh zcela nové strategie léčby pevných nádorů s celosvětovým dopadem. Navíc strategie podpořené mnoha zásadními experimentálními výsledky autorů v oblasti výzkumu invazivity nádorových buněk. Zavedení migrastik do protinádorové terapie může znamenat zásadní průlom v léčbě slinivých nádorů a je největším konceptuálním přínosem pro protinádorovou léčbu od zavedení protinádorové imunoterapie. Cenu převezme pan docent RNDR Jan Brábek, PhD, a pan docent RNDR Daniel Russell, PhD. Prosím nyní oceněné, aby přistoupili k převzetí ceny. Cenu Bedřicha Hrozného za tvůrčí počin dále obdrží pan docent PhD Miloš Kučera, CSC, za publikaci Rilkovy Sonete an Orpheus, interpretace a překlad. Profesor Kučera zde interpretuje jednotlivé básně jedné z Rilkových stěžejních sbírek, česky známé jako Sonety Orfeovi. Autorova interpretace je porovnávána s tou, která je obsažena v nejznámějších českých publikovaných překladech sonetů a je dále doplněna rezumem komentáře dvou německých badatelů Hermana Mürchena a Ernsta Leisiho. Docent Kučera se snaží rozkrývat tvůrčí proces, který je v každém sonetu zakličován tím, že se zabývá jeho vnitřní dynamikou či texturou a nalézá nové překladové ekvivalenty. Pro důkladný vhled do stavby Rilkových textů představuje tato publikace Miloše Kučery významný přínos do české překladatelské práce. Prosím nyní pana docenta, aby přistoupil k převzetí ocenění. Je mi s velkým potěšením uvést na tomto shromáždění
Donatio Universitatis Carolinae. Toto ocenění je bezesporu významným, je oceněním významných vědeckých osobností, které mimořádně přispívají k odborné prestiži Univerzity Karlovy. Jeho magnificence rektor po projednání v Mezinárodní radě Univerzity Karlovy vybral několik osobností Univerzity Karlovy, které bych nyní rád představil. První je paní profesorka MUDr. Zuzana Moťovská, PhD, která je vynikající expertkou jak v klinické kardiologii, tak i v kardiovaskulárním výzkumu, zaměřeném zejména na akutní koronární syndrom a problematiku krevního srážení a antitrombotické terapie. Její mimořádný odborný kredit na mezinárodním poli nejlépe ilustruje její zvolení do řídícího výboru Evropské kardiologické společnosti. Je teprve šestou kardioložkou z České republiky, které se této cti dostalo za 65. existence této prestižní odborné organizace. Prosím nyní paní profesorku, aby přistoupila k převzetí ocenění. Dalším oceněným je pan profesor RNDR Bohumír Jánský, kandidát věd. Ten vstoupil do podvědomí naší zahraniční geografické komunity, zejména organizací dvou mezinárodních expedic, při níž byly objeveny a poprvé zmapovány prameny největšího světového veletoku Amazonky. V roce 2016 nainstalovali meteorologickou stanici, která s využitím satelitu přenáší data do naší republiky. Jedná se o nejvýše položenou stanici v Latinské Americe a pravděpodobně i na světě. Naměřená data přispívají k hodnocení změn klimatu ve velohorských podmínkách a k řešení problematiky nedostatku vody po ústupu horských ledovců. Za vědeckou činnost ve svém oboru obdržel v roce 2007 od prezidenta Peru jako první zahraniční vědec nejvyšší státní vyznamenání. V roce 2009 byl vyznamenán cenou ministra životního prostředí vlády České republiky za celoživotní přínos k ochraně životního prostředí. Prosím nyní pana profesora, aby přistoupil k převzetí ocenění. Je mi ctí představit dalšího oceněného, kterým je pan profesor David Storch, PhD, který se věnuje ekologii a ochraně přírody na globální úrovni. Nebojí se kriticky zhodnotit zaběhnuté představy a přispívá k formálnímu celosvětovému směřování ekologie a jejich fundamentálních teoretických základů. Zabývá se především vztahem mezi biologickou rozmanitostí, vlastnostmi organismů a vlastnostmi prostředí, vztahem mezi velikostí populace a vymírání organismů a velikostí areálu a jejich změnami spojenými se ztrátou prostředí a monitoringem globálních změn prostředí. Již téměř 30 let je jedním z hlavních organizátorů cyklu přednášek otevřených pro studenty i veřejnost biologické čtvrtky, které jsou považovány za jedno z nejprestižnějších oborových přednáškových fór v České republice. Pan profesor Storch zavedl do České republiky nový obor,
makroekologie a založil vlastní vědeckou školu. Dlouhodobě úspěšně vedl Centrum pro teoretická studia Univerzity Karlovy. Prosím nyní pana profesora, aby přistoupil k převzetí ocenění. S velkou osobní radostí jsem přijal zprávu, že dalším oceněným je pan profesor inženýr Zdeněk Strakoš, doktor věd. Pan profesor Strakoš se věnuje převážně matematické analýze maticových výpočtů a je průkopníkem v oblasti teorie iteračních metod, kde patří mezi matematiky světového formátu. Intenzivně se věnuje studiu vztahu lineárních soustav, které vznikají jako aproximace původnímu systému parciálních diferenciálních rovnic. Jeho výsledky o vztahu aproximativního řešení a přesného řešení volbou konečných prvků k předpodmíněným algebraické úlohy pak vedly k revizi celé teorie. Díky svým schopnostem přiblížit poutavým způsobem podstatu fundamentálních problémů patří pan profesor Strakoš mezi ty, kteří popularizují matematiku veřejnosti a studentům. Významnou část svého času věnuje pan profesor Strakoš práci ve prospěch vědy, jak na národní úrovni, tak propagací ERC grantů a podporou jejich žadatelů, jak doma, tak v mezinárodním kontextu. Prosím, je mi ctí nyní pana profesora pozvat, aby přistoupil k převzetí ocenění. Dnes posledním oceněným je pan profesor inženýr Evžen Kočenda, PhD, doktor věd, který pracuje od roku 2015 na Institutu ekonomických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, kde je vedoucím katedry financí a kapitálových trhů a zároveň i garantem doktorského studia ekonomie a financí. Podle mezinárodní databáze akademických ekonomů IDEAS je nejvíce citovaným ekonomem, který trvale pracuje v České republice. Databáze Scopus konkrétně eviduje jeho 93 článků a celkový H-index je 20. V roce 2009 za svůj výzkum získal cenu předsedy grantové agentury České republiky. Profesor Kočenda významně přispěl především empirickou analýzou ekonomické transformace České republice. Dále je znám jako významný odborník v oblasti neparametrické analýzy časových řad a analýzy finančních trhů. Jím vedení studenti nyní pracují v celé řadě evropských univerzit, centrálních bank a mezinárodních organizací, včetně Světové banky a Mezinárodního měnového fondu. Pan profesor je v současnosti v zahraničí. Cenu za něj převezme pan profesor Roman Horvát. Prosím nyní pana profesora, aby přistoupil k převzetí ceny.
Ještě jednou blahopřeji všem oceněným. Platí o nich slova Karlových moralit. Pro krále je důležité, aby se jeho dobrodění projevovalo na mužích dobrých a na těch, kdo usilují o vědění. Budou se pak více snažit tyto vlastnosti pěstovat. Vážení přítomní, dovolte mi, abych jistě i vaším jménem poděkoval všem, kdo přispěli do pořadu dnešního slavnostního zasedání k jubileu naší univerzity. Při dnešním shromáždění byla oceněna práce řady moudrých žen a mužů. Připomněme si na závěr nadějná slova, která zaznívají z preambule Zlaté buly, kterou v roce 1356 vydal jako základní říšský zákoník Karel IV. O Bože života, zařiď ať povaha tohoto tvého slavného císaře Karla, jež miluješ, umožní lidu za zbožným průvodcem kráčet přes půvabné zelené háje, jež kvetou věčně, a rovněž přes místa, v níž blaženost sídlí. Do řeky zbožných ať stoupí, v níž semena života vzejdou, životem božích vod, ať vláha z pramene nebe pozvedne bujnou sedbu. A ta pak se pročistí odplev, kéž se jim poštěstí být žní boží a ve velkých sýpkách schromáždit tisíce plodů pro odplatu, jež jednou přijde. Děkuji vám za účast na dnešním shromáždění a zasedání končím. Dovolte mi na závěr podpatřát vám slovy, kterým se přávalo na univerzitách vše dobré a šťastné, slovy Ciceronova traktátu De Divinitiane, quod bonum, felix faustum, fortunatum quae sit.